Začnu videjka a dneska tady máme další videjko. Dneska lidi, už je to tady zase. Po nějakém tom roce nebo dvou, ani nevím, už jsme zase ve vězení. Je to tady, máme tady další mapu, která se jmenuje Escape from Pink Prison. Ano, jak si můžete všimnout, máme tady všechno v růžové barvě, takže jsme se dostali momentální chvíli do růžového vězení. Takže to, co to značí? Určitě tady bude spousta puzzlů, který budeme muset zase vyřešit a jak to prostě znáte, tak jako budeme se muset prostě dostat samozřejmě z vězení, jako vždycky. Musím říct, že tyhle ty escapy z vězení mě vždycky hrozně bavily a jako jsem celkem jako zklamaný, že moc jich už teďko nevychází, je to velká škoda, ale díky bohu za to, že vyšel konečně nějaký další takovýhle escape a my si ho dneska můžeme konečně zahrát. Takže lidi, doufám, že vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude třeba dejme tomu klidně 1000 lajků, tak to bude vážně paráda a jdem se pořádně do toho vrhnout. Tady máme, if you don't have a resource pack, don't love me here. Já resource pack mám, to si můžete všimnout, že tady máme všechno v růžový. Co jí začí, že resource pack prostě máme. Takže parádička, jdeme na to. This map is for single player only, sorry, ano, já jsem single. Pohoda, i když, no, víš, jak to myslím. Ok, dáme start a ok, Pink Prison Escape. Jdem na to. I hope you enjoyed, tam napsal ještě dole. Takže jo, máme tady nějakého panáčka, máme tady nějakého villagera, Klinka. Dobrý den, pane, co nám nabízíte za gravel, mi dáš flint. A za ty, za šípy s tou čepicí, mi dáš žebřík. OK, a ten žebřík můžeme položit na růžovej ten, růžovej, no chápeme se, růžovej, růžovou vlnu, chápeme se, no, nejsme, OK. Máme tady peříčko, dobře, co to peříčko? Peříčko nevím, jako co umí, teda ne, že ne, ale nic jiného v té čestce teda není. Je to hustý, že když máte do té čestku a pak ji chcete zavřít, tak tam máte oznamínko creepera, čím teda to, jo? To je hustý, mega hustý, nice. Tady to je zajímavý, jak to je tam zatím úplně ta černý, z koulu udělaný. Barrel is locked, ok, takže barrel je zamčený, tamhle nahoru se můžeme možná dostat, takže bychom se tam mohli dostat možná přes tady tohleto. Takhle přesvětím ten shift. Paráda. A tam máme čestku. O, máme klíč. Nice. Takže počkej, s tím klíčem něco můžeme teda dělat. Otevřeme barel a máme tady bambus. K čemu máme sakra bambus? A peříčko. Můžete mi to sakra vysvětlit, lidi? Hele, co tady ten bambus? Můžu s tím bambusem něco? Něco pod tím náhodou? Jaký zvláštní. Tady máme krafták, který vypadá opět totálně jako jinak zase. Tady zatím a tím se na 100% budeme moci někam dostat. Hele, tady máme lever. Tak schválně, můžu ten lever nějak jako ho použít přesto? Evidentně asi ne, což je teda velká škoda. Já bych teda trošičku očekával, že ten lever budeme moci použít, ale žádný takový. No prostě chápeme se. Hele, něco náhodou pod tím? Pod tím nejde teda taky vůbec nic, což je taky teda zvláštní. A vůbec teda reálně teďko nevím, co tady teďko máme teda jako vyvádět. Schválně, tak teda ještě projdeme zpátky jako sem. A koukneme se, jestli tady teda nejsou ještě nějaké jako věci. Hele, tady sem potom teda můžeme dát ten žebřík a můžeme se teda dostat asi někam teda dál. Jenom mi teda ale řekněte, jak mám sakra získat tam ty věci. To jako, to bude ještě celkem jako zajímavý, ne že ne? Počkej, můžu se dostat tady na tohleto? No což tady budou nějaké jako věci, které prostě já jen tak nevidím. Třeba jestli náhodou pod touhletou vlnou není náhodou, no pod tím, jestli náhodou není koberec, víte co? Jestli tady náhodou pod tím není taky nějaká čestka, vypadá to, že tam teda není vůbec nic. Jako držel jsem tlačítko a bohužel teda jako nic se nestalo, jo. Můžeme tady, schválně, počkej. Zkusím usnout. Spavnu se tady na tom, dobře, tak to nic. A když už usnu tady, jestli se náhodou jako třeba jako někde jinde neobjevím, jo? Ne, neobjevím se nikde jinde. Což je celkem škoda, že bychom se jako probugli, víte co? To by celkem mohlo taky jako takhle vyjít. Hele, tamhle nahoře tlačítko, počkej! OK, získali jsme gravel. Takže to můžeme tady dát našemu panu villagerovi. Pane, dejte mi flint, děkuji. What a deal, mi to hodil jakože advancement. A máme teda flint, ale to je trošku jako problém, protože nevím, co s tím flintem teda, ale jako super, že máme flint, já jsem jako za to rád. Děkuji moc za to, ale to je tak jako nějak všechno, co momentální chvíli jako jsme mohli udělat. Nebo se nám tady odemklo snad ještě něco jiného? Já si spíš myslím, že ne. A tady s tím jako bambusem to mě jako taky teda celkem zajímá. Doufám, že třeba tady náhodou něco dál ještě bude něco s bambusem, protože jestli ne, tak jsme teda totálně v hajzu. Proč sakra nemůžu dosáhnout tamhle na to? Není něco ještě na druhé straně? Ne, tam ani dole nic není. Ani nahoře nic není.
Hej, tak to mi řekněte, co mám teďko lidi dělat. Já jsem teďko úplně totálně v hajzlu, protože já vůbec nevím teďko, co bych měl dělat. Proč mám na sobě teďko leather čapku? Ale ještě potřebujeme teda ty... šípy, chápeme se. Potřebujeme ještě šípy. V tom případě, počkej, nemůžu udělat... Já mám takový dojem, že můžeme udělat šípy s bambusem. Hele. Tak ne, já myslím, že se dá použít bambus jako místo styku, víte co? Když mám takový dojem, že by se měl dát použít. Počkej, nedá se to... Jak se dělají šípy? Schválně? No, jako... Mělo by to vyjít. Vidíte to? Nebo když dám bambus do toho, tak... Nemůžu dělat jen tak prostě styky prostě z bambusu? Proč mi jako říkáte, že nemůžu vytvořit takhle jen tak styky z bambusu? Proč to nefunguje? Hele! Ono fakt funguje! Mě taky jsem to napadlo, nemůžu náhodou tohoto vzít odtamtuť? Ono to fakt funguje, ten barel, neznamená, ten barel, ten bambus toho můžu sebrat. A počkej, když dám dva bambusy takhle... Yes! Fakt je z toho styk! Hej, reálně, sorry, pokud teďko tady dáváte facepalmy, já jsem o tomhletom nevěděl. Nicméně, máme teda konečně teda šípy. Ty šípy teda hodíme teda teďko sem a vezmeme si teda žebřík. Takže můžeme jít teďko momentálně teda tam nahoru. A uvidíme, co se teďko momentální chvíli tady teda stane. Počkej, tak, hele, tady můžeme teda nějak přejít úplně totálně někam jinam. Můžeme konečně utíkat z téhletý věznice podělaný. Tamhle, není tam něco? Není tam žádný secret, vypadalo to jako kdyby tam byl nějaký secret, ale nic tam není. OK, můžeme jít teda dál. Takhle, tady byl ten Gravel, no ale já jdu dál, hezky, ne, nikam nespadnu. Dobře, tady máme teda něco, že s lukem, máme růžový luk tady, a tady máme, že s nějakýma teda nůžkama. Já teda nemám ani jednu z těch věcí, tak půjdeme na ty nůžky, jo, skválně. Dobrý den. Máme tady teda evidentně asi buď nějaký ten parkour, anebo něco jiného. Počkej, máme tady teda nůžky. Can break pink iron bars. Počkej, takže my můžeme ničit teďko tady ty iron bary, takže my si máme teda vytvořit svoji vlastní cestu jako skrze tady tohleto. Vypadá to na to, asi. Takže já si tady asi vytvořím svoji vlastní cestu, jako, protože jak to jako dáječko nevidím. Takže, hele, uděláme to takhle jednoduše, tohoto teda taky zničíme, hodíme to ještě sem a už můžu krásně vylézt jako nahoru. Trošku nechápu lidi, teďko jsem tady vypl nahrávání, ale nicméně dostal jsem se dáječko tady sem, skrze to, že jsem teďko zničil tady ten jeden iron bar, takže by to mělo být jako v pohodě, jen jsem vám to chtěl jako ukázat, že jsem to opravdu nějak jako neodflak, ale nevím, proč se mi vyplo natáčení, prostě vyplo se mi natáčení hry, webky ne, takže trošku jako nechápu, jsem s tím mluvil pro sám pro sebe, ale jinak ale dostali jsme se teda dál, takže paráda a můžeme jít dolů, takže super. Tady máme další teda asi evidentně puzzle, že tady máme něco, že s resetem. A když dojdeme sem, jasně, tak počkej, dáme se na to teda zavře, když pomůžete tady s tohohle slezem. Proč si myslím, že když budu že tady, jo, tak se mi to takhle vypne, aha, takže my si nejdřív musíme udělat nějakou cestu teda tamhle nahoru. Dobře, takže já to tady teda pomalu začnu teda takhle ničit. I když to teda jako jsem na to zvědavý teda jak se dostaneme tamhle nahoru. To takhle stejně odsud už bych tam teda měla si vyskočit na to, ne? Já v to teda trošičku jako doufám. Hele, jdeme to zkusit, jo. Vyzkoušíme to, jenže já se ještě musím teda tam dostat, jo. To bude taky zajímavý. To asi budu se zničit tohleto ještě. Tak. Super. Ještě se na to trefit, že? Dobrý, tak. Trefil jsem se, tak. No a nahoru takhle já na to nevyskočím. To jak jako sakra jako mám udělat boha, takže musíme dát reset, hej, dáme reset, no a možná, když půjdu už tady, to je teda odsud, takže by to možná mohlo vyjít, takhle tam jako já tam vyskočím, takže to je jako v pohodě, krom toho teda, že tam jako, jo dobrý, dostal jsem se tam, mi přišlo jako kdybych si tam z toho teda jako, že bych se tam ani jako nemohl dostat, ale dobrý, a myslím si, že když takhle vyskáčeme nahoru, tak jsem teďko schopný se tam takhle dostat. Takže hele, hodím takhle tady ty nůžky, aha, no tak nehodím, no tak dobře, já jsem si myslel, že takhle se trefím. Nůžky jsme tam teda hodili. Teď se musíme teda jenom dostat tam na... super, takže ty nůžky se tady budeme sbírat jak dementi. Tak, teď se musíme jenom dostat tady nahoru. Tak. A tamhle na to zlato. Nevím jako co tím se stane, že se dostaneme na to zlato.
Odemkli se nám dveře, nebo co? Jo, otevřeli se nám dveře. A... tady máme další zlato. Aha! Pozor! My se můžeme dostat tady takhle nahoru. A jsme zpátky. Takže vlastně my získáme právě jakoby nůžky. To je jako první věc. Získali jsme nůžky. A teďko máme teda získat teda ještě luk. Dobře. V tom případě se vydáme tady sem nahoru. A máme tady něco zeleného. A tady máme teda ten luk. Has an infinite arrow. Dobrý, máme v tom teda infinite arrow. Clear arrows. Co mám teďko? Já možná to jenom to zelený mám teda trefit, jo. Takže možná teda tamhle ten vzadu. Musíme teda zjistit. Nevím, jestli jsem se jako do toho trefil nebo ne, jo. Jako, ne, že ne, mě přijde, že jsem se do toho teda... možná jsem se do toho trefil, no nevím. Jako... víte to, já se trefím jako do toho buttonu, ale prostě nevím, že jo. Tenhle ten ne, tenhle ten má být trefenej. Teda aspoň já si to tak myslím, a ještě tenhle. Yes! Dali jsme to. Počkej, co teďko, tady máme nově to zase udělaný. Dobře. Teď je to úplně nějak jako zvláštně udělaný, že teda tu máme trefit jenom takhle jako... ze strany, jak to mám sakra jako se do toho trefit? Jo, vidíte to? Jako já ten button sice trefím, ale... jo, chápete to, vlastně to jako odcvakne. To jako sakra, jak mám udělat boha? To jako sakra, jak? Čekej, mám teda trefit tamhle ten v dálce. Možná to mám jako jenom trefit, jo, jako, že ono jak se to jakoby zapne, tak je možný, že už automaticky jako to bude prostě jako zmáčknutý, jo. Ale to nevím, jako to já jenom jako takhle typuju, jo. Takhle a ještě jeden tamhle ten vzadu. Čekej, tak. No a ještě tady ten poslední a mělo by to být. Nevím, či to se musím trefit. Yes, je to tam. OK, tady máme teda poslední dva. Trošičku jako nechápu zase, jako... jasně, takže teďka musím být mega extra rychlej. OK, jeden mám, jo? Jeden mám. Jdem se do toho vrhnout, takže to musíme takhle tady teda... nějak takhle vždycky udělat. Teď jsem se netrefil, to bylo teda pěkně na prd, ale... wow, to je jako zajímavý tohleto. Jo, počkej, trefil jsem se. To já bych se přiznal teďko ta poslední fáze, tak to je teda tak těžký, jak svině... jak to máte tak sakra tak rychle udělat? To jako fakt nechápu, hej. Já musím vždycky nejdřív trefit ten roh. A pak se prostě musíte dostat rychle... jo, na tu stranu a udělat to rychle. Ty kráso, jak to mám sakra stihnout? Než natáhne ten luk, tak se to zavře, že jo? Ty je na prd. Pojď. Ne, to se netrefím. Lidi. Jak? Nejhorší je na tom to, že já v podstatě, jak to tady teďko jak dělám, tak ani se mi ten luk nenatáhne dostatečně rychle. Chápeme se, že on to prostě, ani nejsem schopný to prostě vystřelit tak rychle. Takže je to úplně totálně na prd, jako nevím, jak to mám sakra stihnout, jo. Jo, víte, já jsem prostě, mi to ani nejde vystřelit, jo. Takže jako, reálně prostě nevím, jak to mám sakra udělat. Nemám tak... dobrý. Chtěl jsem říct, že nemám tak rychlou ruku. Ale dobrý, je to v pohodě, dali jsme to. Máme teda konečně luk a můžeme se teda vrátit teda zpátky. Luk si dám teda tady na tu stranu, tak, super. A máme teďko padat teda krásně dolů, teda ne, že padat, ale slézt dolů, dobře, tak spadni dolů, šup, dobrý, jsme teda tady dole, no a vrátíme se teda zpátky, asi já teda tak předpokládám, vrátíme se zpátky, paráda, dobrý den, a co teď, můžu tímhletím ničit ty iron bary, jsme říkali, že jo, nebo nejenom ty iron bary, no, a tímhletím teda můžeme jako... třeba tady trefit teda tady tohleto, že jo? Teda pokud se prostřelí. Vypadá to, že spíš asi se to neprostřelí teda jako. Tak jako k čemu mi celý tohleto jako sakra bylo? To mi jako vysvětlí sakra kdo? Nemůžu tím nic udělat. Kdo mi vysvětlí? Počkej!
Aha. To je novinka. Tady můžeme tohleto teda zničit. Prostřelíme to. Nice. A jdeme někam dál. Yellow concrete, mám tady nějaký barvy. Počkej, o co, že to budou ty kitky tam nahoře. To budou na 100% ty kitky tam nahoře a já vůbec jako reálně nevím, jaký tam jsou prostě ty barvy, že jo. Takže to si musíme uspořádat a podle toho to tam takhle dát, že jo. Hele, žlutá, tmavě modrá, červená, světle modrá, oranžová. Ok, tak to tam teda dáme. A mělo by to být snad v pohodě teda, aspoň já si myslím teda, takže to jdeme to schválně rovnou zkusit, takže hele. Žlutá, modrá, červená, světle modrá, oranžová. Paráda! Nám se konečně otevřely, jo, otevřela jedna část. Otevřela se nám jedna část té brány. No, čekal bych teda, že se nám to otevře teda víc, ale ok, no nevadí. Nicméně, to by bylo. A my pod tím nemůžeme teda projít. To je teda dost teda na prd, teda... Dobrý, můžu, dal jsem to, dobrý, okej, mám radost, sorry. Okej, počkej, nebudem tady zase prostřelovat něco. Ty to všechno růžový, to je šílený. Mám jít tady tudy? O, dobrý den, kde to jsme? Co to sakra tohle? Vůbec reálně totálně nechápu, to vypadá jak nějaká, v fulzovkách mi to připomíná šibenici, ale nevím proč. Ježíš Maria. Ne, já asi možná vím, co to bude. Počkej, jdeme teda se kouknout nahoru. Nebo... Teď nevím. Jo. My se máme dostat teda tady na tohleto a dostat se tamhle. Jasně. Zas tam. Jo, chápu. Už to chápu, lidi. Voda dolů. Sakra, musím to stíhat nějak jako ještě rychleji, zvolat tahle ta mapa je fakt v přesnosti, jak sviň. Ty, musí, tam se musíte rychle dostat, prostě nějak vyhoupnout. A hop. Sakra, ještě rychlejc musím. Ještě rychlejc. Ty, já jsem úplně dement. Pojď. Jo, já jsem dal tu vodu. Tak, vás tam voda už leje. Ty, teď jsem už byl vysoko, ale nešel jsem dopředu, takže to bylo pěkně na prd. Už jsem to skoro byl, zase jsem nešel dopředu. Boha, pojď. Bože, toto fakt není možný. Tohle fakt není možný. Pojď. No tak. Toto už ale bych měl dát, jako ne, že ne, jako toto už. Tohoto, už je fakt divný. Lidi, už mě napadla jedna věc, jak to mám udělat. Stačí, když takovou dát, já jsem vylezu. Máme ten luk, takže můžeme použít samozřejmě luk. A můžeme se dostat tam nahoru, parádička. Dobrý, už jsem to na to krásně přišel. A teď, když jsme vlastně tady, tak musíme jenom přijít na to, kde mám momentálně teda stát, že bych měl přeskočit tady na to. Já právě přemýšlím, kde mám momentálně teda jako stát a no, asi zkusím přeskočit teda tam na to, no, a nějak to teda udělat, no, protože jinak mi jako nic jako jiného nenapadá, jo, chápeme se, že bych prostě takhle tady... To jsem chtěl udělat, jakože se na to trefím, že to bych se musel na to trefit, že jo. Ah, bože můj, no takže už nějak plus minus teda vím, jak to udělat, tady já jsem to takhle chtěl teda jako přihazovat, jako by před tím, jak to bylo, tak jo, to byla jako taková ta marná snaha, chápeme se, ale jo, teď už mi to celkem logiku dává, no, že jo, chápeme se, prostě to bych to prostě musel se teďko zvládat. Dobrý, už jsme tady teda nahoře, konečně díky bohu za to, ale teďko momentálně teda nevím, jako kam zase mám já přeskakovat. Myslím si, že tady teďko se přede mnou takhle ukáže nějaká věc. A na to máme momentálně teďko přeskočit, jo. Jenže... Prostě proč se to nezmáčkne, když je to vedle toho? Můžete mi to lidi vysvětlit? Jinak, pro info, my jsme teda byli tady, jo, abych věděl teda, abych potom příště věděl, a máme přeskočit jako mírně sem. Jasný. No tak lidi, držte mi palce, já to budu ještě zkusit. Lidi, poslední přeskok a jestli to už nedám, tak už mi fakt jako hrábne. Dělám to tady... Dobrý. Tohle jsem dal na první pokus, jen by the way, jo, tohle ten přeskok, díky bohu za to teďko. No a...
Ne, už to fakt rád nechci. Už chci, aby ta mapa skončila, boha. Hele, dobrý, teď jsme se teda někam portli. Okej, co mi to tady píše, že to unlock this red glass you need to find and press all three gold buttons scattered around these rooms. Jasně, takže máme stisknout všechny tři gold buttony, aby jsme tohleto sklo zničili a dostali se teda dál. Okej, tak jdeme se do toho pořádně vrhnout, takže co to tady vlastně máme? Okej, jo, jasně. To mě může dostat tady až takhle tady dáme nahoru, jasně, dobře, tak aspoň vím, co jako momentáčko v tohoto momentální chvíli máme teda momentáně dělat. Takže, hlavně nespadnout dolů, dobře, to je teda mým momentálním úkolem, dobrý. Tak, a teďko pojď sem. Tak, a co, prosím tě, tady, proč mám sakra levitaci? Můžete by to teďko momentáčko vysvětlit, já se mám dostat tamhle, aha, počkej, levitaci mám neomezenou. A já mám slow falling a ne levitaci, já myslím, že budu mít levitaci. Já se mám dostat právě, ne, nemám, že se dostat, já jsem myslel, že se mám dostat tamhle. Nemám něco, tamhle je děura, jasný, tak aspoň vím teda jako konkrétně, kam teda teď momentálně teda mám jít, takže jdem na to, lidi, dostat se tam, sakra, tak nic, tak toto bude trošičku ještě víc obtížnější. Ne, že ne, ale čekal jsem, že tenhle ten únik z vězení bude daleko jednodušší, než bych jako očekával, ale koukám, že teda ten autor téhletý mapy, co jí dělal, tak si s tím dal teda sakramentskou práci teda, aby tady byly teda těžký puzzle jako vado. Zvlášť, když teďko jsem tam teďko momentálně teda mohl jít a mi to momentálně teda ukázal, že nic takovýho, prostě ne, joho, hop, proč to nejde? No, sláva, počkej, co se děje, teďko tady máme zase nějakou levitaci, boha, dělej, dostaneme se až nahoru, honem, dobrý, jeden ze tří máme. Další dva ještě momentálně teda musíme udělat, takže jdeme se do toho pořádně vrhnout. Takže, máme tady něco s, asi s craftěním předpokládám. A pak tady bude něco asi s redstoneama, dobrý, no, za náma se to automaticky zavře, protože jako nemůžeme už jít odsud pryč. Jasný, počkej, co? O co, že se máme, tamhle gold button, jasně, a co budeme mít tady zatím? Tam je nějaká čestka, takže počkej, já si teda vlezu. Já si vlezu tady na tohleto a musím to takhle přeskakovat. Jo, a musím se tam co nejrychleji dostat. Chápu, chápu, chápu. Takže. Počkej, nějak to lidi vohčím, jo. Yes, jsme tam, paráda, tak a máme čestku, máme ice. You can probably use this for something. Máme ice, nevím jako momentálně teda. Já vím a co, aha, hele, čuč, je to tam, dostali jsme, vážně ten ice musel přeletět, boha, no, překlouznout, chápeme se, to bylo málo, dobře, tak to nic, tak, pojď, jak to, že to nejde, teďko jako neklouzneš nebo co, no, hop, dobrý, jsme tam, paráda, takže druhý button máme hotovej a už jenom jeden nám zbývá a to je konkrétně teda tady podle mě z nějakého kraftění nebo tady máme nějakého Jordana, nevím co jako chce, tady máme nějakého dalšího villagera, za který můžeme zároveň zajít, který nám navízí, že sweet syrup a spicy syrup, takže máme čestka, máme tady nějaký cukr, dobře. Zajímavé, to bude podle mě nějaký zákazník, jako já si myslím. Co je vůbec tady teďko zatím? Tady máme nějaký hnědý button. In order to activate the golden button, you must put on a golden helmet. Máme si na sebe dát teda zlatou helmu. A tu má tady ten Jordan. Což je teda celkem jako zajímavý, že momentálně tam je čestka. Tam je vajíčko, ok, my budeme vařit lidi, na 100% budeme vařit a tady Jordan očekává, že mu doneseme nějaké jídlo, na 100%, ale jenom teda musíme teda zjistit, kde mám získat nějaký zbytkový věci, že jo. Počkej, tady ještě něco je, secret chesta, ok, vypadá to na to, že evidentně budeme asi dělat cake, má koláč prostě, chápeme se? Vypadá to na to, počkej, tak to budeme teda muset nějak teda jako udělat, jenom očekávám, že mi ještě něco chybí. O, nechybí mi, jo, chybí mi wheat. No tak ten musíme teda ještě nějak někde sebrat, sakra, kde máme wheat, tyjo?
ten by tady někde měl být ještě. Proč je tady takováhle divná skulinka? Proč to tam je? A proč je tady tohle? Přijde, kdyby mi to prostě něco chtělo říct. A k čemu je sakra tohle? Mám tady něco jako vyhodit? Vypadá to, že spíš asi ne. Tak proč to tady nejde udělat? Co, pane villagere Jordane? Teda zombíku. Sorač. Ale tam pod tím ještě nějaká čestka. Lidi, to je double chesta, pod tím ještě něco je. Ha! Je tam víc, no jo, je tam. Dobrý, tak v tom případě to uděláme teda jednoduše. Uděláme teda samozřejmě ten koláč, máme cake. A ten mám teda podle mě na 100% dát tady Jordanovi, jo, schválně. Ha? Kámo? Stane se něco? Proč se nic neděje? Tohle je fakt divný. Proč se nic neděje? Jo, počkej, já vím co! Pomocí tohohle se dostaneme nahoru a získáme emerald. Jasný. Jenže teď mi sakra řekněte, jaký ten syrup si já mám vzít? Sweet nebo spicy? Já si vezmu sweet a mám brát sladký. Já jsem debil. Já jsem to hodil jen tak prostě random omylem. Předpokládám, že už tam žádný. Je tam emerald. Počkej, tak si jich mám vzít víc? Bych to musel otevřít, ale. Ne. Vždycky, když jako tak udělám nějakou asi blbost, tak se mi ten emerald tam jako dá znova, jo. Díky bohu za to teda, jako abych se přiznal. Hele, počkej, takže sweet. Já to radši pouchnu tady. Man, this was the best cake ever I had. It looks like Jordan enjoyed the cake. You did a really great job, or did you? Počkej, co? Teďko trošičku se lidi jako ztrácím. Ale ten koláč nám zmizel. Což není moc dobrá věc teda jako. Ne. Ten sweet byl špatný. Já mu musím dát ten spicy do hajzlu, takže jsme to udělali celý blbě. Takže další koláč, nebo prostě další dort, chápeme se. Hodím ho sem, dej mi emerald a s tím emeraldem můžeme jít zase sem. Vezmeme si teda ten spicy. Teda když prostě nevíte, jako co vlastně tady máte dělat, tak prostě vezmete ten tamten, no a máte to. A máme teda tu zlatou helmu, paráda, tady se teda jako asi se to načte a dáme teda třetí button, takže paráda, můžeme jít konečně dál. OK, získali jsme teda zase zpátky věci. Ne, že ne lidi, ale tady ten escape mi přijde strašně dlouhý. Já teda jako nevím, já to natáčím už 40 minut lidi. To bude zajímavý, budu to muset nějak se stříhat. Ale počkej, možná už tady bude konec, já teda aspoň v to tajně doufám. Protože jsme se dostali úplně totálně někam do nějakých hlavních hal. Proč tady teďko utíkal villager, sakra? Trošku jako reálně nechápu, proč tam utíkal teďko jak magor villager. Máme teďko tady nahoru, asi předpokládám. Dobrý den, pane. Oh, it's Vendali, I don't think you actually make it this far. Počkej, mám tady teďko tady asi kliknout. I will tell you what you're actually one step closer from escaping this unnatural... Počkej, co? Máme prej položit TNTčko na tenhle ten magma blok. Dobře. A tam se nám potom otevře exit a už konečně můžeme utéct. You see this room behind me? You need go to the... vážně máme jít do nějaké teďkom té místnosti. A máme získat 5 gunpowderů. Ale máme si dát pozor hlavně na ty, na nějaký jako monstra nebo co to. Takže to bude zajímavý, nebo monstra, nějaký gardy, chápeme se. No takže jdeme teda lidi získat 5 gunpowderů, nevím teda, ježma, o ne. Běž pryč. Můžeme ho zabít? Myslím si, že ho spíš asi zabít nemůžeme, hej. Takže to bude reálně trošičku ještě daleko těžší, než si teda jako dá myslím.
Hele, tady máme teda jeden gunpowder, takže ten rovnou si vezmem, děkuji. Tady máme dokonce šipku, ty krása, koukám. Možná... Běž pryč! Běž pryč, kámo, ti říkám. Nech mě bejt. Kdy jako budu šikanovat, to je špatný tohoto. Vypadni! Dobrý. No, jak teď, hej? Takhle. Dostali jsme se sem. Tam máme teda ten gunpowder nahoře, jo, to bude trošičku jako těžší. Se tam teda momentálně teda tam nahoru dostat. Osobně teda teď momentálně teda nevím, jak se tam teda dostat, jo. Možná maximálně, že přeskočíme. Ne, na to nepřeskočím. To takhle nedáme, to nejde. To na 100% nejde, hele, tady něco máme. Jo, to je zase tady ten diamond. Můžu, jo, on mě zabil. Tak tohle bude ještě složitější, než jsem si myslel. A počkej, teďko on utek, takže můžu jít kumta nahoru. Odpal. Ho, dobře jsem ho odhodil. Takže půjdeme teďko tady tudy. A dostali jsme se teďko takhle sem, tak to můžeš takhle vyskákat. Další gunpowder máme, parádička. Tady ale můžeme možná, bychom se mohli dostat takhle tady na to. Skrze tohleto bychom se mohli dostat tamhle. Tamhle koukám, jaký máme další teda ještě. Gunpowder, dobře. To bychom ale mohli nějak udělat, ty kráso. Odpal. Nikdo tě nemá rád. Zvlášť já. Počkej, já odtáhnu, jo? Ne, on mě prostě musí zabít. Zmetek jeden. Já nevím, jak se mám prostě dostat momentálně tam k němu. Jako ne k němu, ale dovnitř tamhle prostě, jo? Tam jsem dokonce viděl, že když zničíme tu bránu. Odpal, ježišmarjo, lidi, jak to mám udělat, sakra, tejho to musíme zničit. On za mnou nejde? A, jde, už máme tři, ještě dva zbývají, jeden nahoře a jeden tamhle, to dáme lidi, to bude v pohodě. Hele, počkej, odpal, dobrý, on teďko mě bude následovat, tak já půjdu teďko tady tím směrem. Tak, přeskočíme sem, v pohodě, máme tady gunpowder, díky, a... Poslední je tamhle. Fuh, to bude zajímavý. Tady se lidi můžeme zničit tady tohleto, takže já to teďko takhle zničím. Jenom teda musíme toho garda teda poslat do háje, protože mi tady fakt jako štve, jak tady furt neustále po mně jako leze, jako chápeme se. Dobrý, no, já se to stejně moc nezbavím. No a ještě bych teda zničil tady tohleto, počkej, na co nejvíc teda můžeme došáhnout, ty gráso. No nic moc teda, jako abych se přiznal. Teďko musíme teda nějak vyskočit tam teda nahoru, jo. Teďko nevím, jako jestli tam mám vyskočit možná tady z tohohle. No, zbývají mi tam ještě pár teda, jako jich zničit, no to bude ještě celkem zajímavý teda. Nebo tam můžeme vyskočit možná tady tím směrem, nebo to spíš asi ne, to spíš tím druhým, jenom prostě tím směrem, co jsem mám teda, já tady skákal si myslím. To je asi jediná možnost. Nebo takhle? Yes! Dostali jsme se tam. Máme všechny gunpowdery a jdeme rychle pryč, rychle, musíme utéct odsud teda tady z tohohle vězení podělanýho, takže hele, kámo, mám tě hodit, nebo jako jak? Možná jo? Získali jsme TNTčko, paráda, je to zničený, a jdeme rychle teda padat po těch divných schodech, úplně až dolů. OK, thank you much for cooperation. Never thought skip it one day. Anyways, I heard that he's. Počkej, co tam bylo? Nějaká černá věznice? OK, prej, že jeho brácha je prej ve vězení, v černém vězení. Což možná bude někde tady, ale nicméně tahle to černý vězení. Prej bude mapa, kterou momentálně teď ten autor připravuje, takže se máme rozhodně těšit na další pokračování tady z týhletý v uvozovkách, taky jsou na uvozovkách pokračování. Takže osobně jsem celkem zvědavý, jak to bude vypadat a hrozně se na to těším. Takže lidi, to bude všechno z toho videjka, doufám, že se videjko užili, pokud hoďte like a my se uvidíme ještě někdy příště u nějakého dalšího utíkání z vězení. Takže zatím, čus.